Já jsem Eliška, lektorka slouček. Ahoj, já jsem Monča, lektorka slouček. A dneska pro tebe máme vtipy. Napiš do komentářů, který je nejlepší. Poslouchám. OK, takže mám první vtip o blondýnce. Blondýnka sedí v letadle a ptá se letušky. Prosím vás, jak dlouho bude trvat tento let? A letuška odpoví. Vteřinku, prosím. A blondýnka. Dobře, děkuji. Tak jo, tak já mám pro tebe vtip. Víš, kdy kuře pípne naposledy? V Kauflandu na pokladně. Ne. Tak jo, to je hrozný vtip. OK, další vtip. Na téma Praha-Brno. Velmi oblíbené téma. Rivalita. Mončo, víš, proč existuje dálnice D1? Proč existuje D1? Aby se do Brna dostalo minimum Pražáků. OK. To je logické. To je logické. Tak a já mám vtip o dvou kamarádech. Mm-hmm. Ahoj Láďo, kam jdeš? Vyzvednout si brýle. A co budeš dělat potom? Potom uvidím. Klasika. Uvidím. Tak já uvidím, jaký vtip máš pro mě ty. Aha. Tak já mám ještě jeden vtip. Trošku diskriminační. Taky oblíbené české téma. Přijde trpaslík. Trpaslík to je malý člověk. Přijde trpaslík do knihovny a ptá se. Dobrý den, máte knihu o diskriminaci trpaslíků? A paní knihovnice odpoví. Jasně, tamhle nahoře. Diskriminace je krásné téma, typické české. A já mám ještě poslední vtip a to je o Pepíčkovi. A paní učitelka ve škole se ptá dětí, jak dělá kočka? Mája se hlásí a říká mňau. Ano, Májo. Jaký zvuk dělá osel? I-a, i-a. A jaký zvuk dělá myš? A Pepíček říká klik, klik. To je hloupý vtip. Mm-hmm. To je typický vtip o Pepíčkovi. A co to je? Nebo kdo to je Pepíček? To je Pepíček, mm-hmm. To je typická česká postava v českém vtipu. A Pepíček je malý kluk, je hloupý. A v každé zemi se jmenuje jinak. Určitě napiš do komentáře, jak se jmenuje Pepíček v tvojí zemi. Mm-hmm. Jo, takže Pepíček je typický. A jaký další kategorie vtipů máme? No, říkala jsem diskriminace, blondýnky, mm-hmm. Rivalita, Praha-Brno. Možná policie, policajti. Mm-hmm. Chuck Norris, co ještě? Možná černý humor, ten je typický pro Čechy. A často ty vtipy jsou takové nekorektní. A protože máme nějaké nekorektní vtipy a máme pro tebe další vtipy, ale nemůžeme je dát na YouTube. Můžeš jít do Slouček Lab a tam uslyšíš další vtipy a možná nějaký kontext, jak vtipy fungují, můžeme je vysvětlit a tak dál. A co ještě je ve Slouček Lab? Slouček Lab je super místo, tam určitě musíš být. Je to hlavně komunita studentů, komunita lidí, kteří se učí česky, mají stejné problémy, zajímají je stejné věci.
A zajímají se o českou kulturu a české vtipy. Mm-hmm. Takže skvělý místo právě pro tebe. Těšíme se na tebe a měj se hezky. Ahoj. A uč se česky. Čau. Čau.